Nápad představit formou putovní výstavy to nejlepší ze zlínské architektury vznikl loni v pražském Kotěrově centru. Kromě prací významného architekta Jana Kotěry nabízí napajedelská expozice i pohled do pomyslné dílny jeho žáků a současníků. Náplní té výstavy bylo představení významných architektů, kteří se podíleli na výstavě Zlína v meziválečném období. Z nich takový nejvýznamnější byl asi František Lidie Gahura, pak také další firemní architekti, jako byl Vladimír Karfík, Jiří Voženílek a i mimofiremní architekt, který sice chvíli působil u firmy Baťa, ale potom se dal na samostatnou dráhu, a to byl Miroslav Lorenc. Miroslav Lorenc je významně zastoupen i v napajedlích. Část expozice je proto věnována právě jeho projektům. Tím nejznámějším je funkcionalistická budova místní spořitelny. Výstava ale dává nahlédnout i do počátku takzvaného Nového Zlína. Je tady třeba radnice od Františka Lidie Gahura jako vlastně jako počátek výstavby Zlína, který ještě není v tom charakteristickém duchu firmy Baťa, taková ta jednoduchost, ale je to prostě první ze staveb, které se uskutečnily vlastně v tom Novém Zlíně, dalo by se říct, protože Zlín bylo malé provinční městečko a teprve s rozvojem firmy Baťa se z něho stalo to velké město. Baťovskou architekturu tady zastupuje Vladimír Karfík s návrhem dnes už ikonické budovy číslo 21. Poválečnou éru pak představuje zlínský kolektivní dům Jiřího Voženílka. Napajedelská expozice se ale může pochlubit i jednou raritou, a to regulačním plánem architekta Gahury z roku 1942. Ten regulační plán mě samotnou úžasným způsobem teda překvapil, oslovil, a vize našich předků a teda pana architekta Gahury jmenovitě klobouk dolů. Na více než 50 panelech představuje výstava bohaté dědictví architektury 20. století, tak jak je ve Zlínském kraji zanechalo 5 významných architektů. Expozice bude přístupná do poloviny května.